Děkuji za slovo. Na začátek spíš pro zopakování. Skleníkový efekt je způsobován skleníkovými plyny, které působí jako nějaký takový odrazový štít tím, že vrací zpět k Zemi teplo, které na Zem dopadne prostřednictvím slunečního záření, anebo teplo, zároveň teplo, které je tedy vyzářeno Zemí jako tělesem. Na tom grafu jsou ukázány hlavní skleníkové plyny, největší podíl tedy spadá na oxid uhličitý, který způsobuje zhruba 3/4 toho skleníkového efektu. Necelých 15% připadá na metán, 7% na oxidy dusíku a zbytek sulfáty, ozon, freony jsou asi 1%. V podstatě změny množství skleníkových plynů v atmosféře a kolísání intenzity slunečního záření mění energetickou bilanci klimatického systému Země a způsobuje tedy změny klimatu. Změny množství skleníkových plynů v atmosféře a to kolísání intenzity dopadajícího slunečního záření způsobují částečně přírodní faktory. Je to jednak vulkanická aktivita a jednak to mohou být také dopady nějakých větších vesmírných těles, asteroidů, velkých meteoritů, které dopadnou na Zemi. A přitom se uvolňuje při obou těch, hlavně teda při té vulkanické činnosti, také oxid uhličitý a prach a při dopadech těch asteroidů především prach do atmosféry, což ovlivňuje potom intenzitu množství slunečního záření, které dopadá na povrch Země. Ale zhruba posledních 100-150 let je největším hlavním zdrojem emisí skleníkových plynů činnost člověka. Na tom grafu je ukázán vývoj teplot zhruba za posledních vývoj koncentrací těch hlavních skleníkových plynů za posledních asi 10 000 let. Týká se to tedy těch emisí oxidu uhličitého, metanu a oxidu dusíku. A je vidět, že u všech těch třech hlavních skleníkových plynů došlo k výraznému nárůstu jejich koncentrace v atmosféře zhruba v posledních 150 letech. Tenhle ten graf ukazuje odhadovaný průběh globální teploty na Zemi a což je ta modrá křivka a koncentrací oxidu uhličitého, to je ta černá křivka zhruba za posledních 600 milionů let, to znamená od prohor až po současnost. Průměrná teplota na Zemi kolísala poměrně značně zhruba od 12 do 23 stupňů a je vidět, že kladná korelace mezi emisemi skleníkových plynů a teplotou nebyla vždy v tomhle období. Někdy ta korelace byla záporná. Je to spojeno jednak s intenzitou vulkanické činnosti, která ne vždy tedy produkuje větší množství oxidu uhličitého, někdy to byl jen ten prach, a také, což se týká například toho období, někdy zhruba ve středních Krnohorách nebo také v Druhohorách, a nebo to bylo důsledek dopadu nějakých velkých asteroidů, což je například přelom Druhohor a Třetihor. A samozřejmě někdy také docházelo ke změnám intenzity slunečního záření, což také mělo vliv na ty teploty.
ale zhruba posledních 400 tisíc let je kladná korelace mezi těmi emisemi skleníkových plynů, nebo v tomhle případě oxidu uhličitého a teploty celkem jednoznačná. Na tomhle tom grafu jsou data teplotní a koncentrace CO2 především tedy z ledovců, kde se dají získat dostatečně staré údaje, takže těch posledních 400 tisíc let to celkem vzájemně koreluje. I když v tom období také na střídání těch dob ledových, meziledových měla také vliv intenzita slunečního záření, ale přesto ta korelace mezi koncentrací CO2 a teplotou je kladná. Zároveň tedy od poloviny 19. století, to znamená zhruba od začátku průmyslové revoluce, dochází k nárůstu teplot na celé Zemi a za posledních 100 let vzrostla průměrná teplota na Zemi zhruba o 3/4 stupně. Tenhle ten graf ukazuje vývoj průměrných teplot na severní polokouli zhruba za posledních 1000 let. Je na něm vidět, že docházelo k nějakým výkyvům těch teplot, ale k výraznému nárůstu dochází až v posledních 150 let. Techniku. To je v pohodě, to můžeš tak. Ten graf ukazuje detailně i vývoj teplot za těch posledních 150 let. Je vidět, že průměrné teploty na Zemi stoupají. Je fakt, že průměrné teploty na Zemi se v průběhu její historie měnily i podstatně víc než dneska. Jak jsem říkal tam od toho předešlého grafu, průměrná teplota se měnila až o 11 stupňů. Přičemž největší známý doložený nárůst teplot, který byl v mladších prvohorách v Permu, tam právě došlo k tomu nárůstu o 11 stupňů, ale trvalo to zhruba asi 40 až 50 milionů let. Ve starších prvohorách tam došlo nárůstu zhruba o 8 stupňů, ale zase trvalo to asi zhruba 20 milionů let. A i nejrychlejší doložené změny průměrných teplot na Zemi, to znamená změny mezi dobami ledovými a meziledovými ve čtvrtohorách, dosahovali v průměru na Zemi tak zhruba 4-5 stupňů a je fakt, že v některých místech až 11, ale tyto změny trvaly tisíce let, takže v současnosti, kdy k té změně dochází, zatím tedy o necelý stupeň, ale během 100 let, tak je to zhruba o dva řády rychlejší, než tomu bylo kdykoliv v historii Země. To znamená, že pokud tedy nepočítáme nějaké takové katastrofy, jako byly dopady asteroidů nebo intenzivní vulkanická činnost, kdy došlo k nějakému výkyvu teplot, ale během několika let se to zase vrátilo k normálu, když se ten prach, který přitom vznikl, usadil, tak nikdy v historii Země nedocházelo ke změně teplot tak rychle, jako k tomu dochází v současné době. Tady je vidět, že se to týká i nás. A tady je roční chod průměrné teploty v České republice, jaký byl v letech 61 až 90, je tam modrá křivka, a jaký v letech 91 až 2010. Je vidět, že i u nás ta teplota průměrná stoupá. Lze říci, že ten trend růstu teplot pokračuje i v současné době. Podle poslední páté zprávy Mezinárodního klimatického panelu
se zvyšuje teplota, jak na souši, tak v atmosféře utepluje se i oceán a nadále se snižuje množství ledu a stoupá hladina moří. A v podstatě každé z posledních 3 desetiletí bylo nejteplejším od počátku toho pravidelného sledování teplot zhruba od roku 1800. A jeden z podstatných závěrů té poslední zprávy klimatického panelu je, že to současné zvyšování teplot je téměř s jistotou, to znamená s 95% pravděpodobností důsledkem, nebo z větší části důsledkem růstu koncentrace skleníkových plynů, které jsou důsledkem činnosti člověka. To znamená, že více jak polovina těch emisí nebo těch příčin nárůstu teplot je způsobená činností člověka. Tady je nějaké shrnutí k tomu, co teďka bylo. To znamená, ta změna teplota na Zemi vzrostla od poloviny 19. století o 3/4 stupně. Nikdy v Zemi nebyly ty změny teploty tak rychle jako dnes. A zvyšování teploty s 95% pravděpodobností důsledkem růstu koncentrací skleníkových plynů, které jsou z větší části dílem činnosti člověka. Tady je scénář té poslední zprávy IPCC růstu teplot v závislosti na koncentracích skleníkových plynů. Vzhledem k tomu, že lze očekávat, že by se rychle snížily emise skleníkových plynů, tak ten růst teplot bude pokračovat i nadále zhruba tímto tempem, který je na tom grafu. To znamená, že to bude pokračovat ten rychlý růst teplot. Vzhledem k tomu, že v důsledku teplot, ten nárůst teplot má také vliv na vegetaci, tak se, zejména lesních porostů, tak se snižuje schopnost ekosystému pohlcovat atmosférický oxid uhličitý. Rostoucí teploty také snižují pohlcovací schopnost pro oxid uhličitý oceánu a přitom lesy a oceány pohlcují zhruba polovičku vyprodukovaného oxidu uhličitého. To znamená, dá se říct, že to rostoucí množství skleníkových plynů už omezuje samoregulační schopnost přírody. Z těch modelů, které jsou k dispozici, vyplývá, že ten nárůst teplot změní dosavadní chování klimatu zhruba někde při koncentraci skleníkových plynů kolem 550 ppm. V současné době je ta koncentrace zhruba někde kolem 430 ppm. A pokud bude ten nárůst pokračovat dosavadním tempem, tak té koncentrace 550 ppm bude dosaženo zhruba za kolem polovičky tohoto století. Tady na tom grafu jsou scénáře, jak bude vypadat, nebo jak pravděpodobně bude vypadat změna průměrných teplot na Zemi v příštím desetiletí a ke konci našeho století. Tam se předpokládá, že dojde k nárůstu zhruba asi o 3,5 stupně dosavadním tempem ke konci století. Tady to je zase nějaké shrnutí, ještě jsou tam ty scénáře při různých koncentracích CO2. Ten poslední scénář 1200 ppm, to je ten scénář, který odpovídá tomu současnému trendu růstu koncentrací CO2, a ten tedy odpovídá tomu nárůstu teplot v průměru na Zemi o 3,6 stupně Celsia.
teď jdu, co to znamená vlastně pro Zemi. Znamená to například tání ledovců. Na Zemi je zhruba asi 32 milionů krychlových kilometrů ledu a sněhu a v současné době úbytek ledu a sněhu v Arktidě a Antarktidě se už zhruba vyrovnal. Dříve se rychleji ubývalo v Arktidě a nadále se ten úbytek zrychluje. V Arktidě se projevuje také ten efekt, že jaký povrch tmavne, tak se v podstatě to víc urychluje, protože to absorbuje víc slunečního záření. A teplejší Arktida má výrazný vliv na proudění jak vzdušných, tak mořských mas a ovlivňuje tedy charakter počasí, zvlášť na severní polokouli. Dochází v důsledku toho tání ledu hlavně k zvýšení hladiny oceánu. Pokud to bude pokračovat dosavadním tempem, tak do konce našeho století se ta hladina zvýší asi o 98 cm a v ohrožených oblastech žije asi 10% světové populace. Jenom pro ilustraci, úplným rozpuštěním ledu by se hladina moří na světě zvýšila asi o 90 metrů. A z těchto grafů vyplývá, že za posledních 110 let se hladina světového oceánu zvýšila asi o 19 cm. Dochází také k okyselování oceánů, protože zhruba třetina těch světových emisí oxidu uhličitého se ukládá v oceánu, což vede ke zvýšení pH. Za poslední 150 let pH stouplo zhruba o 1/10 a už se to projevuje na ekosystémech. Určitě všichni víte, co se děje s korálovými útesy. S tím souvisí dva fenomény, které se tedy netýkají oxidu uhličitého, ale metanu. Metan je tedy druhý nejvýznamnější skleníkový plyn, a přestože jeho koncentrace v atmosféře jsou podstatně nižší než CO2, tak on je zhruba 20x agresivnější ve vztahu k tomu skleníkovému efektu, takže jeho dopad nebo jeho význam je značný. A na světě jsou zhruba dvě takové rizikové věci, které se týkají metanu. První jsou hydráty metanu, což je metan uložený v nějakém pevném skupenství na dně především chladných moří. A při normální teplotě jsou ty hydráty víceméně stabilní, jsou někde tam uloženy a nic se s nimi neděje, ale při růstu teplot se ty hydráty mohou stát nestabilní. Jsou prokázány například v Severním moři, ale tam se zatím neuvolní do atmosféry, ale rozpouští se v moři. Ale to vede zase k okyselování vody s dopadem na biodiverzitu. Ale v Severním ledovém oceánu bylo v posledních letech už zaznamenáno, že v letním období ty hydráty metanu se uvolňují i do atmosféry. Čili tam může dojít k překročení nějakého kritického bodu a ty hydráty se mohou začít do atmosféry uvolňovat ve velkém a to by potom mohlo vést poměrně nějakým i docela rychlým změnám. Druhý takový fenomén je většině zmrzlá půda, kde je vázáno asi 1500 miliard tun metanu vzniklého rozkladem organické hmoty. A pokud je ta půda zmrzlá, tak metan je na tu půdu vázán, neuvolňuje se, přitání se, ale metan začíná uvolňovat. A tady platí to samé, že v případě nějakého dalšího nárůstu teplot může dojít k překročení nějakého kritického bodu a k intenzivnímu uvolňování metanu z té většině zmrzlé půdy. Tohle je zhruba rozšíření většině zmrzlé půdy na světě, ty barevné
části podobné plochy. A tady jsou teďka nějaké dopady další, které to může mít. Pokud nebude zastaveno zvyšování emisí skleníkových plynů, tak kolem roku 2050 bude čelit nedostatku vody asi miliarda lidí. Kolem roku 2080 už to mohou být 3 miliardy. Rozšíří se výskyt nemocí infekčních, srdečních, respiračních. Vzroste nemocnost a úmrtnost v důsledku veder, povodní, požárů a sucha. Zhruba kolem 500 miliardy lidí bude hladovět, stovky milionů lidí může vyhnat z domovů, stoupající hladina moří. Vymřením je ohroženo zhruba asi 40% živočišných druhů. Část Amazonie se může změnit v savanu, jih Evropy se může oteplit a bude ohrožen suchem, na severu naopak přibude srážek, což v prvním období může zvýšit úrodnost v těch oblastech, ale pokud to bude pokračovat dál, tak ty negativní dopady převáží nad těmi pozitivními, protože budou častější záplavy, budou ohroženy s ekosystémy a nestabilita půdy. To jsou nějaké ty projevy, které se očekávají v případě dalšího nárůstu teplot. Jsou to také lesní požáry, rozšiřování pouští, častější extrémní bouře, sesuvy půdy. Ještě číselně předpokládá se, že do konce století tímto tempem v Alpách zmizí 70% všech ledovců, v Africe zaroste plocha pouští zhruba o 8%. Tady na tomhle tom grafu jsou ukázány ekonomické škody spojené s extrémními projevy počasí, to znamená záplavy, bouře, sesuvy a tak dále. Je také vidět, že ty škody narůstají a roste také počet těchto katastrofických událostí. Ekonomické ztráty při oteplení zhruba kolem těch 4 stupňů mohou být kolem 5% světového HDP. A odhaduje se tedy, vzhledem k tomu, že dneska je ta koncentrace kolem 430 ppm, ta hraniční koncentrace je 550, tak se odhaduje, že na zastavení těch změn podnebí máme ještě asi zhruba 20 let. Jde o to, že nejde tady jen o tu koncentraci skleníkových plynů, ale ta růst sucha, záplav, bouří a dalších přírodních katastrof, stoupání hladiny, vyvolá migrační vlny, epidemie, bude to stát spoustu peněz na odstraňování důsledků a roste tedy také riziko různých válečných konfliktů, hospodářských krizí a samozřejmě i terorismu. A v podstatě dá se říct, že tedy hrozí nějaké nebezpečí synergie probíhajících přírodních změn a těch negativních dopadů sociálních, jestli to se dá takhle shrnout. Teď konkrétně Česká republika, na tomhle tom obrázku je porovnání počtu průměrných teplot na území České republiky v letech 1961 až 1990 a odhad té průměrné teploty kolem poloviny století. Předpokládá se, že ta průměrná teplota bude asi o 1,5 stupně vyšší než dnes. A pokud to bude dál pokračovat tímto tempem do konce století, tak i u nás by měla ta teplota stoupnout asi o 3,5 stupně. Ty dopady pro nás jsou v tom, že dojde k přesunu většího podílu srážek na letní měsíce.
bude více přívalových dešťů a to znamená vyšší intenzita povodní, záplav, zmenšování zásob podzemních vod, protože ta voda, která spadne rychle, tak většina odteče. Budou delší a častější období sucha a v podstatě v létě lze očekávat sucho zhruba na 50% našeho území. Povede to také ke snižování kvality vody v nádržích na pitnou vodu. A tohle to všechno se i na zdravotním stavu obyvatel, změnách fauny a flory, nedostatku vody, především teda pro elektrárny, ale to bylo samozřejmě pro zemědělství. Tady na té mapě jsou ukázány oblasti sucha, tak jak se to odhaduje zhruba za 10-20 let. Znamená, budou to především střední Čechy, Polaví, střední tok Vltavy a Moravské úvaly. A teď něco k těm opatřením na odvrácení klimatických změn. Abychom tomu tedy zabránili, tak by mělo dojít ke stabilizaci koncentrací skleníkových plynů někde zhruba na úrovni 500-550 ppm, což by zajistilo ten ještě přijatelný nárůst teploty zhruba o 2 stupně. Tady jsou ukázány náklady a to odhaduje se, kolik by to stálo, čili je to zhruba 6 desetin světového HDP. Jak jsem říkal, tak pokud se s tím nic neudělá, tak ke konci našeho století ty dopady budou zhruba, co se týká světového HDP, desetinásobné. A k odvrácení těch klimatických změn jsou potřebné dva typy opatření. Jsou to jednak adaptační opatření, to znamená přizpůsobení se těm změnám, a jednak opatření mitigační, to znamená odstraňování emisí. Co se týká těch adaptačních opatření, tak vzhledem k tomu, že už ta teplota a s tím spojená změna klimatu se projevuje, už existuje, tak jsou nezbytná. A v podstatě existuje řada možných opatření, řada z nich se už provádí, ale v nedostatečné míře. A jelikož už ta změna probíhá, tak ta adaptační opatření by se měla zintenzivnit, protože bez nich se s tou už probíhající změnou nevypořádáme. Ta adaptační opatření by měla být zaměřena zejména na zadržení vody v krajině, to znamená nějaká revitalizace vodních toků, rozčlňování krajiny, zachytávání dešťové vody, objektů, dál zlepšení kvality vody, znamená ochrana přirozených akumulací podzemních vod a ochrana povrchových i podzemních vod před znečišťováním, protipovodňová opatření všech typů, no, také změny v zemědělství, to znamená změny v pěstebních postupech a v pěstovaných v odrůdách, aby se snižovaly ztráty půdní vlhkosti, obnovovala se úrodnost půdy, zvyšovala se stabilita půdy a snižovala se eroze a zlepšení hospodaření v lesích, znamená jejich druhová diverzifikace, aby byly odolnější vůči těm změnám klimatu. Co se týká těch mitigačních opatření, tak ta jsou také nezbytná, protože jenom tak můžeme zastavit nárůst emisí skleníkových plynů. V podstatě dá se říct, že ta mitigační opatření se projeví konkrétně až v delším časovém horizontu, ale jsou to zase opatření, která mají vysokou účinnost. To znamená, jsou řešením toho problému. Zatímco adaptační opatření mají ten účinek relativně rychlý, ale jejich účinnost je nižší, protože jenom odstraňují následky.
Ta mitigační opatření by se tedy samozřejmě měla zaměřit na ty hlavní oblasti, které vypouštějí skleníkové plyny, to znamená energetika, úspory energie, využívání obnovitelných zdrojů energie, druhotných zdrojů energie, společná výroba elektřiny a tepla, patří k tomu i využívání jaderné energie, protože to také neprodukuje ve větším množství skleníkové plyny, ukládání oxidu uhličitého do vhodných geologických struktur. Pak je to doprava, tam je to snižování spotřeby paliv ve vozidlech, využití alternativních pohonů, elektřina, zemní plyn, biopaliva vyšších generací, rozvoj hromadné dopravy, rozvoj železniční dopravy na úkol dopravy silniční. Pak je to stavebnictví a budovy, tam jsou to úspory energie v budovách, využití obnovitelných zdrojů, průmysl, opět úspory energie, recyklace materiálů, zemědělství, tam je to hospodaření zaměřené na zvýšení ukládání uhlíku v půdě, nové metody nebo zlepšené metody pěstování plodin, především rýže, při kterém se uvolňuje hodně metanu a samozřejmě chovu dobytka, kde se také uvolňuje metán. V lesnictví tam je to zalesňování, aby se zvýšila plocha a možnost polucování CO2. V odpadovém hospodářství tam je to zachycování energetické využití metanu, snižování produkce odpadů, recyklace, kompostování. A nakonec existuje mezinárodní skupina vědců, která hodnotí každý rok aktuální stav země a podle jejich vyjádření už máme na našich hodinách asi za 5 minut 12. A na závěr jsem si nechal takový citát, že ten, kdo se nezabývá budoucností, si žádnou budoucnost ani nezaslouží. Děkuji za pozornost.